napínavý. A už jsem dělala štít. A já jsem do něj dorůstal, ale fakt. Vystřihněte to, Ty byste jistě dělal v menstruačních kalhotkách, no. A já ve spodním prádle. Jaké porno jste naposledy viděli? Dáme nůžky, papír. Teď, kdybych tě vytáhla svoji ponožku, tak ucítíš a vyváš. Jakože se, no jako polechtáš se, ale lechtá tě to? No lechtá mi to, ale tak jako, ale jako hodně příjemně. A v autě. To jsme my, co držíme ti flek. Hezky takhle doticha. To je všechno? Ne, teď už jen stritý se jenom. Jsem tu židli neroset, ale opravdu.